dneska ráno jsme rozdávali noviny tak jako každé ráno a přišla paní a říkala, hrušku a noviny od hrušky to neodmítnu. Tak to mě udělalo krásný den. Určitě bydlení, komplikace s tím, že nemohou najít hodné a důstojné bydlení za rozumné peníze. Aktuálně se plánuje výstavba například v Novém Lískovci, která tuto část problému alespoň u nás v Kohoutovicích a v okolí řeší.